Příběh o Pandóře. Kdysi dávno, když svět ještě nebyl plný bolesti a trápení, stvořili bohové prvního muže. Prometeus mu dal oheň, což rozlobilo samotného vládce Olympu, Dia. Ten se rozhodl lidi potrestat, ale ne bleskem nebo vichřicí. Jeho pomsta byla mnohem rafinovanější. Nařídil Hefajstovi, bohu kovářů, aby vytvořil první ženu, krásnou a oslňující, která by byla darem i prokletím zároveň. Bohyně Afrodita jí dala krásu, Aténa moudrost a Hermés do ní vložil cosi zvláštního, zvědavost a vynalézavost. Pak ji nazvali Pandora, což znamená všemi obdarovaná. Pandoru poslali na zem k Prométeovu bratru Epiméteovi, který se do ní zamiloval. Přijala svůj osud, ale dostala sebou něco zvláštního. Krabičku, kterou měla za žádnou cenu neotvírat. Ale jak dlouho může někdo odolávat tajemství? Den za dnem se Pandora na krabičku dívala. Přemýšlela, co v ní asi může být. Poklad? Něco nádherného? Proč by bohové dávali něco tak krásného, aby to nikdy nebylo otevřeno? A tak jednoho dne, když byla sama, neodolala. Víko se s lehkým klapnutím otevřelo a v tu chvíli vytryskla ven všechna neštěstí světa. Nemoci, smutek, bolest, závist, nenávist, žárlivost, války. Všechny tyto hrůzy se rozlétly mezi lidi a už je nebylo možné vrátit zpátky. Pandora, zděšená tím, co způsobila, se snažila Víko přibouchnout. Ale bylo příliš pozdě. Jenže když už se zdálo, že všechno je ztraceno, ozvalo se ze dna nádoby slabé zašumění. Něco tam ještě zůstalo. Pandora opatrně nahlédla dovnitř a zjistila, že poslední, co tam zbývá, je naděje. A taky opatrně vypustila do světa, aby lidé měli sílu čelit tomu, co vyšlo ven před ní. Od té doby lidstvo prožívá trápení a bolest, ale nikdy není úplně ztraceno, protože vždy existuje naděje.